Takže vítám vás u videa dnešního. Dneska tady je tady další video s Fábí, takový hodně krátký. Dneska si ukážeme vymazání servisního intervalu na Škodě Fábě první generace. Toto je rok 2001 konkrétně, je to rok 1.4 MPI o výkonu 44 kW, a to je asi jedno. Otočím klíček, který mám v kapse, takže si ho musím vytáhnout. A teďka ho strčím do zapalování, jo. Chci je, tak se ho otočím, mám zamčený volant teda, takže Vodem volant jo, a teďka mi tady svítí to tok. No, takže tak. A pokud tohle chci vymazat, tak vlastně udělám úplně jednoduchou věc. Prostě otočím klíček, zároveň si teda tím tlačítkem vynuluju trip a vlastně podržím si ho, tady to tlačítko a zároveň přitom otočím klíček. Jo, a v tu chvíli mi to začne blikat ne, už, už by přestane blikat a už mi to svítí stále na té desce přístrojové. No a pak vlastně překliknu pod tím tlačítkem, zmáčknu ještě jednu, jakoby, no zmáčknu. A ukáže se mi tady servis oil, jo, pak zase překliknu a mám tady INSP jako inspekci. A můžu takhle překlikávat ty dva jednotlivý režimy, víc toho nemá. Takže to umí hlídat servisní inspekci v autorizáku a vlastně výměnu, výměnu oleje. No a vlastně tím, že to otočím, kde tím se dá otáčet a zároveň nastavovat hodiny, tak tím, že to otočím jakoby doprava, tak se mi tady ukáže u toho jednotlivého intervalu napřed u toho oleje a pak nebo u té inspekce tři čárky a tím se to vlastně zresetovalo, no? a pak ten interval jde od znova. Takže to jsem zapomněl ukázat při výměně oleje, že vlastně takhle se dá vymazat ten interval a vlastně by se mi nastavil interval a pak by mi to hlásilo, když už bych musel ten olej vyměnit. No a to samý ta inspekce. No ale my si dneska, tuto už je taková ta klasická možnost. A dneska se vám to pokusím nějak ukázat, jak se to dělá s diagnostikou, jo. A tady ta věc. No a to pak po startování dole zhasne, jo, po nějaké, po nějaký půl minutě, jo, ale takhle to, takhle to je. Takže si to ukážeme, jak se to dělá s diagnostikou, jo? jak se to vymazává. Protože to je ta druhá možnost, takže se zatím mějte a pak vám to ukážu. Takže, tak tady je diagnostika, tady, hele, máme diagnostiku, tady je kabel, jo, tu kabel, hele, takhle vede do toho, do diagnostiky. Tady máme otočený klíček a zapíná se na ten servis, ta servisní inspekce. No, a já tady vlastně na tom displeji, když vám to ukážu, snad to bude dobře vidět, jo, snad to vidíte, dám reset intervalů, jako servisních intervalů, teď, teďka si prostě, teďka si prostě píchnete, kabel do té diagnostiky a má se to krásně jako načte tady a tohle. Takže dáte reset těch intervalů. Teďka musíme čekat. teď se nám začne jakoby načítat ty chybové kódy a ty blbosti, jo? takže teďka se to načítá. Teďka se ta řídící jednotka motoru reinkarnuje, tak vymaže a bude v prdelí, možná, no to nevím. A teďka pomalu zjišťuju, co se děje. Čekám. Asi jo. Teď máme potom když to přiblížím, stav intervalu, max dálnost olejové, příští olejového servisu, inspekce, čas inspekce číslo 2, připomenutí, vzdálenosti do olejového servisu, inspekce, zbývající čas inspekce 2, bla bla bla. Teď si můžeme nastavit kolik dní kilometrů, co chci, co nechci. A já dám vybrat operaci a dám reset servisu, jak to kliknu. Vidíte, reset servisu, kliknu na to. No, on no je to takový nový, tak se s tím teprve seznamuju, ale tak to se dá dělat. Mám tady reset servisu a teďka bych měl kliknout tady na nastavení servisního intervalu. Jestli si to dobře pamatuju, jestli to dobře chápu a měl by to být hotový. Ukončení komunikace 06. Teďka se tady zase něco načítá. Připomenutí servisu, nějaký keci, blbosti. No, nevím. Furt se to načítá, jak můžete vidět na kurzoru myši. A teďka se tady furt něco děje, jaký kouzlo. Takže musíme ještě čekat. Ty vole. Nové hodnoty byly úspěšně uloženy. Na reset intervalu je úspěšný. Takže dáme OK. No a tím by to mělo být jakoby hotový. Takže teďka, když jdu z druhé strany, natáčím to na soukromém místě. Tak, teďka si sednu, vypnu klíče, teďka mi, jo, už to nesvítí. A záhadně mi tady, jo, ale už to nesvítí, takže teďka to otočím, otočím zpět. A nic se neděje. Takže tak, já zkusím vypnout ten kabel z té diagnostiky, napřed teda vypnu tu diagnostiku jako takovou a zkusím to nakopnout. Takže že se mi mimochodem nerozhodil trip, protože tím manuálním, bez té diagnostiky, si vlastně vymažete i ten trip, kolik jste si třeba na jednu nádrž nebo na jeden vejlet ujeli kilometru. Jo, takže a tu tím teda, jak je vidět, tak tu se nám to nezrušilo. Máme to tam stále. Takže dejme tomu, že za nějakých tak 10 tisíc, Dám to to, no. Sám to také dojebe, ale já to nemůžu odpojit. Dáme konec, no. Uvidíme, no. Já, snad se mi to povede. Snad se nevím, za to řídící jednotku na startu a odjedu tady odsuť. Tady bych to měl nějak. Počkej. Tak, tady, jo, křížek, tady druhý křížek, no ty vole. No to je jedno zkrátka, no, tak snad jsem to nějak nezatavil, tu diagnostiku. Já jdu odpojit ten kabel a jdu to zkusit nakopnout. Teď je, s tím kabelem by se to asi nemělo startovat, nejsem si tím jistý. Takže tady je kabel, ten se vypojí takhle pěkně, tak. Kabel teda pořád svítí, ale už není v autě, takže by to mělo být dobrý, takže kabel máme takhle. Tady zavřeme tu schránku, že jo? Tak tady máme ten kabel, tady to dělá nějaký kouzla. A už moc asi ne. Zkusím to schválně nakopnout a uvidíme. Hele, a to tam. A jinak si můžete všimnout, že zejtry už tu fábě mám dva týdny a už jsem s ní na tisíc kilometrů, teda, což je vlastně nic. Takže na žádný akce jsem s ní nejezdil. Takže tak. Hm, tak bez problémů, bez problémů. Tak jo, no, takže to je asi všechno. Takže pokud se vám ještě ozvu s takovou vsuvkou informačkou, co se bude dít s obouma Fabiem a do konce tohohle roku a tak nějak to teda já plánuju. Takže zatím čus. Tak, tak dopadla pomyčce. Dneska ji mám 14 dní. Jo, takže po dvou týdnech. Jo, fábínka. Musím říct, že myčka funguje perfektně. To je to, dal jsem si na novosk. Aktivní pěnu, to jste viděli na fotkách, tu aktivní pěnu. Jsem to napěnil jako svině a ty vole skutečně se leskne hodně dobře. Ani ty kapičky tam nejsou tolik. Každopádně jsem za to umytí dal kilo. No tyhle dvě kola, i když jsem na to použil tu rozpuštěcí schračku na hmyz a podobně, tak stejně jsou zaflákaný. No, stejně to nejde umýt. Jediný, kde to zůstalo, tak vlastně, jak jsem měl, tak to všechno stejkalo tím ojíredu větrem, tak na pátých dveřích je občas nějaká kapka. Takže jinak pěkný auto. Takže já budu doufat, že to vydrží tak měsíc, nebo respektive, a já to mít ani moc nechci, to nemá celkem smysl utrácet peníze za mytí auta. Aspoň takhle jsem to měl já, takže vlastně 15. a někde kolem půlky října už je to vlastně rok, to jsem si kupoval Felici a tenkrát jsem ji nemil. Já jsem ji o víkendu, další za týden naleštil tempem A pak jsem s tím jezdil celý říjen, listopad, prosinec, sral jsem na to. Takhle v prosinci jsem se s tím zahrabal na louce, tak to jsem ji pak opláchnu před brákem vodou párkrát trošičku decentně jsem jí poplách vzal košťátkem, poplák je ještě jednou a nazdar. A pak jsem tady jezdil celou zimu až někdy v dubnu nebo v březnu a já jsem jí vzal po první domičky. Co se týče té tý druhé feldy, tak to bylo asi dvakrát v myčce, co se týče naftové feldy, tak to byla jednou nebo ne, tak dvakrát v myčce. No. A pistáciová fábě to byla asi pětkrát a tu ta 4 čtyřikrát a to stačí. Ne, v říjnu to by udělal jako kdybych ji měl odnova a na si ještě jednou teda, a nechám to takhle normálně celý listopad, <kly> prostě ne celé ten únor, březen, duben a někdy ta v březnu to umeju. No a jinak teda vejfuk jsem, a to je právě ono, to jsem chtěl říct, co se ještě na té fábě udělá. Tady na tu tý modrý, tak ta není skoro žádná práce, mám na ní připravený plecháče, bych vám je ukázal, já mám on zahrabaný teďka, ale uh, plecháče jsem musel takové obrousit a nalakovat černou barvu a možná to koupím nějaký originál, pokud je z vrakáče, škodovácký a dají se kola na zimu. A mám tam původní vejfuk na té fábě ještě, jsem ji viděl ze spoda. Já jsem se, že je nějaká spona v hajzlu, že ono to docela dost fouká. No ale on vlastně byl původní asi celý, ale někdy tak třeba před pěti, šesti lety on někdo ze zadu uříznul a dal tam nový koncový tlumič z pohliníkovaného plechu. A ten středový tlumič, ten je originál nerezový, ale je schnilej, voloupanej, Dí díry jsou v tom já Já se vsadím, že kdybych ho vymontoval a pustil ho z pěti metrů na zem, že se rozpadne na prach, to už ten vejfuk. Ten je prostě zničený. Takže budeme muset koupit nějakou drhošku za 4-5 stovek z pohliníkovaného plechu a dát jí tam. Za stovku nové gumičky a segrovčičky a za další stovku spony. Pardon. Dopředu a dozadu sponku, no a konec. Jako. A mimo jsem že to má snad dva katalyzátory, nebo já nevím, já mám pak někdy ukážu, až budeme dělat ten wavebook. Nejenom, že to má dvě lambda sondy jednu vepředu, jednu vzadu ale má to asi možná i dva katalyzátory. Protože to má to vlastně litinový svod, pak normální svod, pak vlnovec, pak lambda sondu, pak katalyzátor, pak další svod, pak další katalyzátor, pak další lambda sondu, pak máte středě a takže ta fábie plní Euro 3, což je zajímavé. No. Takže to je u té fábě všechno. Tak a teďka, pistáceová fábě, kterou jsem musím se nabráchoje, musím si dát nějaký zimní gumy, dát je tam a nějaký poklice, no a to je jedno, a pak na léto se na obou dvou fábkách, na tu pistaceovou se buď nechá to, co tam je, a zimačky s poklicema na plecháčích, anebo se sežeme nějaký hliníky a gumy, a co se týče těch mých hliníků, co jste teďka viděli, tak bych je chtěl udělat nějakou malou renovaci, jo, a, a nechat je vyvážit a dát je tam na no, léto znova. Mně by se líbily, kdyby byly v bílé barvě, takže možná to uděláme. A co se týče jinak, f, f, tak tady ten vejfuk, ten nevím, kdy budu dělat, dokud se nerozpadne, tak to dělat nebudu, to je jasný. Ale ta pistáčová fábě má problémy, motor se bouklepe. klepe, takhle se bouklepe. klepe, takhle. Jo, jedu a vlastně ten motor se celý klepe, jako debil. No a já jsem se, že to dělá lišta zapalovací, že třeba každých 10-20 zapálení na jednom válci vynechá, to způsobí vibraci, pak to jde na další válec, další válec, další a to způsobuje to soustavní klepání, nebo respektive, že ten motor se hejbe, ale ne, vyměnil jsem jí z druhé papky a je to furt stejný, takže je to podle mě nezresetovaná, zakarbonovaná škrtící klapka. Takže s vámi uvidíte video, jak se čistí a resetuje klapka, pak uvidíte video, jak budeme vy, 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 vyřezávat a navařovat nový vlnovec, to je ten je netěsný, jo, takže to má zvuk jak MBčko. Teďka jak si ten motor neběží tak jak má, vole, takže to je divný. A potom ještě musíme, ty vole, co jsem ještě chtěl udělat. Příští rok budu dělat ještě trochu vzadu brzdy a vody od ručky, aby ručka fungovala správně. A ještě budeme dělat vodní pumpu, přetěsňovat, jo. A vyměnit chladící kapalinu a tím to končí. A tady na té fábě vlastně na té motorích, chce ještě vyměnit expansku, a trošku dojít Fridex a jako Nazdar, no, takže takhle to bude s Fabiema, takže moc se toho dělat už nebude, ale nějaký detaily se ještě dělat budu, takže se mějte, zůstává snad někdy u dalšího videa, teďka vám budu chrlit uh, videa o botách, sneaker star jedno za druhým, a teďka ještě vlastně na Felice mi praskla vnější prachovka na polosu, takže budeme dělat uh, polosu na druhé straně, takže tak. Takže se mějte, ještě se na další videa, snad něco bude. A chus